Tak dobrý podvečery od nás, vítám vás na druhé části tiskové konference, vítám tu také domácího trenéra pana Stanislava Hejkala, který nejprve zhodnotí utkání a pak vám dáme prostor pro vaše dotazy. Tak prosím. Utkání pro nás bylo vzhledem k situaci velmi náročné, psychicky, hlavně psychicky, protože jsme věděli, že nutně potřebujeme zvládnout, protože na poslední kolo podzimní, nebo abych to nazval, jedeme do Plzně a tam se vždycky složitě vozí body, takže my jsme byli plně vědomi toho, že musíme získat si body. No a nerodilo se to jednoduše, protože už bahnitý terén, protože jsme tam měli nějaký problémy, co se týče sestavy, stažení sestavy. Ale myslím si, že oproti zápasu s Budějovicema nebo s Karvinou nebo s Ostravou jsme první půli měli tři ložené brankové situace. Řezníček, Mareš a Hička nedali jsme. Samozřejmě i soupeř, musím říct, soupeř tam měl 12 nějakých, kdy mu skórovat. No a v kabině jsme nabádali, aby jsme byli trpěliví. A byli jsme, vyplatilo se to, hned jsme šli do vedení na 1-0. Trošku mě mrzí, že potom jsme jakoby upustili od nějaký aktivnější hry, co se nám samozřejmě vymstilo, protože zpětný balony jsme nezachytávali, nebo zpětný hlavičky po dlouhých nákupů jsme nezachytávali a z toho soupeř vyrovnal a ještě měl šanci. A jsem potom rád, že v závěru jsme to utkání strhli na svou stranu. Mrzí mě, že prostě vždycky musíme hrát takhle nervózní utkání, až dokonce, že prostě nějaký zápas nevyhráme 2-3-0, protože myslím si, že jak první půle, tak hlavně za tou 1-0 dvakrát, myslím si, že žitný, abych teď neříkal, mohu dát na 2-0 a zápas uklidnit a pořád to jsou takové nervy a nervové napětí dokonce. Tak, díky za hodnocení, Jakub Dvořák. Dobrý večer, trenére, a teď jste si hodně, že přišlo konečně to domácí vítězství, protože už je na vašem topickém webu se objevovalo, že jste asi třetí nejlepší domácí tým lze. Tak mi to ulevalo. Je to veliká úleva, to prostě nebudu zakrývat. My jdeme tady od léta nějakou cestu, nějaký přestavby, přivedli jsme se nějaký hráče, Zuzka a Petra Mareše z Boleslavy a Jakuba Mareša Řezníčka, že je to velká obměna a potřebujeme, aby se trošku sedlo. Jako, já si myslím, že kabinu máme zdravou, to je všechno v pořádku a některé zápasy, hlavně venku, máme velmi dobrý, ale potřebovali jsme výsledek. No, tak to dneska přišlo, máme 22 bodů, my jsme měli takový interní plán udělat 23 bodů po podzimu, uvidíme, jestli to splníme nebo ne, protože na jaře de facto, kromě Sparty venku, už budeme mít všechny ty zápasy Ostrava, Plzeň, Sparta doma, Slávě, už budeme mít za sebou, jako, takže už budeme mít doma nebo venku ty soupeře, kteří jsou kolem nás a myslím si, že prostě máme jasný cíl a ten cíl je být v prostřední skupině a za každou cenu se tam chceme dostat. Tak. Už jsem o něm mluvil, ale zeptám se ještě jednou, Patrik Žitný vlastně dneska asi se 2-3 tutovky měl obrovský a není to poprvé, kdy vlastně spálal obrovský šance, tak co k tomu říct a jestli se na to dá nějak pracovat postupně? My na tom pracujeme, najeli jsme tady bývalého klubového hráče Michala Doležela, děláme s ním individuální tréninky nejenom pro Žitního, ale pro hráče z dorostu, z mladšího dorostu prostě, ale zatím ten Páťa nám ty goly nedává, ale pozor, on jako se jako do těch šancí dostává, on kdyby dal každou druhou nebo dvě ze tří, tak dneska hraje ve Spartě ve Slávii, on je jakoby nesmírně produktivní, ne, ale do těch šancí se dostává, kdyby prostě proměňoval, tak je to velmi platný hráč, jako velmi platný hráč. To je jedna věc, takže já se na něj jako na oko hněvám, že nedává góly, ale do těch šancí se dostává. Druhá věc, jestli už mám tady tu možnost a mám ten mikrofon před sebou, tak bych chtěl velmi pochválit Schejbala, protože jsem ho, jak už v novinách proběhlo, podrobil drtivé kritice a vlastně z toho zápasu mi neutek. A pak nám řekl v kabině, tak teď vám ukážu, že ne, že si pletete, ale že do toho mužstva patřím a myslím si, že potom to ze stalo v té Boleslavi, po té tiskové konferenci v Boleslavi z mé strany, ukázal, že prostě jednou bude velmi platný hráč pro Teplice. Tak, Jakub Dvořák. Ještě zůstanou těch malých hráčů, Jan Knapík a Matěj, dostali jsem, že taky výkonu a postupním zařazování, kde se stane.
No zase, tak před po nějaký diskový konferenci tady s Českými Budějovicemi jsem tady prostě prohlásil, že začnu dávat šanci mladým, ale pak jdete hned na Slávy, myslím, kam směli, nemůžete hned popravit, jo, takže já vidím, jak se chovají v tréninku, u Matěj Radosti jsem v kontaktu s Lubošem Kozlem, trenérem národního týmu, ten ho chválí, takže si myslím, že prostě ta situace vystala už teď. Michal Jeřábek je zraněný. Takže jasná volba. Knapík hrál velmi dobře na dvojici Komličenko Mešanovič. Dneska hrál velmi dobře na Poznar Wagner Fantiš, to je křes ohněm jako blázen. Takže jsem rád, že mu to vyšlo, i navíc to ještě okořenil brankou. On ten start v lize měl ode mě slíbený už z jara Solomouce, když už jsem ho tam chtěl dát, ale tam se mi zranil na předzápasovém tréninku, takže teď nám to tak nějak vrací, samozřejmě nejsem za zelenou utržený, aby jsem si myslel, že on si tu sinusoidu výkon udrží v nějaký rovině, samozřejmě bude to kolísat, ale víme, že na to má, budeme s ním pracovat. Matěj Radosta to samý, vlastně má, já nevím, 5 startů po sobě na dostřídání. Já jsem dneska tvrdě zvažoval, že ho dám od začátku, ale trošku mě tam v tom mým myšlení, v tom mým rozhodnutí převládala taková ta myšlenka, že prostě pravýho stopera hraje Knapík a pravýho Halbek a Radosla, že dva velmi mladí kluci v takhle žitým utkání. Takže jsem ukázal jen na Knapíka, ale prostě o poločas jsme do toho šáhli, dali jsme tam i Radostu a myslím si, že to byl velmi dobrý tah. A když tomu připočítáte, že začíná po zranění nám tady vysrkovat rušky Nazarov, mladý kluk, a hraje nám tady Patrik Žitný, mladý kluk, takže si myslím, že Teplice mají na čem stavět do budoucna. Ten svůj slib, že dávám šanci mladým hráčům, vyslovně plním. Ještě k tomu Honzovi Knapíkovi, on nám říkal, že vlastně jeho velkým vzorem nebo ta cesta je Alex Král, kam až si dostal, tak můžete tady třeba porovnat, nebo je to podobný talent pro tebe, co jako byl Alex? Tak Alex přišel ze Slavie, jo, tež to Knapíka, toho tady trošku už díl pipláme. Knápa potřebuje trošku se koordinačně a pohybivě srovnat, jo, aby prostě ten jeho pohyb je takovej, není až tak elegantní jako ta Alexe Krále, nicméně co je spojuje, to je spojuje to, že velká touha uspět a jít za svým cílem, takže já si myslím, že Knápa má to před sebou, dokonce stejně jako jsme tady dávali už za mého působení Alexe Krále na pozici číslo 6, tenkrát na Bohemce nám to obrátil ten zápas, že jo? Takže nejenom na stoperu, už tady hrál tu šestku, kterou teď hraje v Moskvě nebo za nároďák. Jo, takže Knápa taky v nějakých přátelských utkáních nám to hraje tu šestku, takže nechceme ho zaparkovat jenom na pozici stopera, chceme ho hrát i do zálohy, aby se prostě herně rozvíjel. Tak. Ještě jeden dotaz. V prvním poločase vlastně nějaký sporný okamžik, kdy Bartošák zahrál v pokutovém zemí rukou. Rozhodčí jasně ukazoval, že v daném případě, tak jestli se k tomu můžete vyjádřit. No, nebyl tady VAR, tak VAR byl včera na Bohemce, taky to nedopadlo, ono to je jedno. Já jsem na to koukal o poločas, nebo ještě na střídače, jsme na to koukali na tablet, na telefon a tam to prostě bylo jasný. Co k tomu říct, no, tak prostě nebyl tady VAR, teď každý chytrý, no. Já jsem dneska pevně věřil, že budeme kopat pokutový kop, protože z nějakých 20 zápasů, co máme odehráno, jsme nekopali ani jednu, tak dneska k tomu byla velká šance a zase nám to nevyšlo. Tak snad příště. Tak, prosím. Na to trošku navážu, já jsem se chtěl zeptat, jestli v tu chvíli jste třeba nelitoval nějakých vašich slov na předchozích tiskovkách nebo i toho prohlášení klubu ohledně rozhodčích při té penaltě, protože vypadalo jednoznačně z těch opakovaných závěrů, to vypadalo, že ten hlavní to měl vidět, stejně jako asistent, tak jestli jste třeba nezalitoval, jestli jste si neříkal, že... Ale víte co, nezalitoval, protože oddíl se rozhodli nějakou cestou a prostě já se s tou cestou stotožňuju a prostě já si za těma svýma slovama stojím, protože nemůžeme být jakoby slepý koně, nějaký ovse, budou kejvat a říkat třeba nám to jednou vrátí, ne, tak prostě jestli vidím nějakou prostě, nechci říct chybu, ale prostě vidím, že prostě něco bylo špatně rozhodnuto v neprospěch Teplic, tak se ozvu. Řeknu to tak, jak to vidím a nebudu říkat, zajímal by mě ten moment a tak dále, tak dále. Řeknu, dle mého názoru to byla chyba, VAR byl špatný a tak dále, tak dále. Dneska tady VAR nebyl, ale myslím si, že prostě jdeme
s vedením cestou, kterou jsme nastolili, a tu asi prostě půjdeme dál. Tak, díky, ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak díky za účast na dnešním utkání a uvidíme se na Stínadlech na jaře. Naschledanou. Naschledanou.